Tak připadá mi to zajímavý, má to velkou sledovanost a rád bych poznal pana Krause osobně a myslím si, že to, co dělám, tak je mým cílem i posláním vlastně to předat co nejvíce lidem. No, tak trošku tuším. Jestli je spokojený ve vztahu? Těším, ale jsem i nervózní a myslím si, že nervozita k tomu patří.